10. díl Giant League Grand Prix Incomo finále a z vítězství se raduje Petr Kelemen, který dnes nazbíral 31 bodů, ačkoliv měl ze začátku trošku technické problémy s přilazovačkou. Tak jak to bylo? Tak já jsem první kolo vletěl do díry, no a přestalo mi to řadit na celý závod, takže jsem tam měl 53-12. Takže docela fuška dneska, ale myslím si, že jsem dobře potrénoval. Sice jsem myslel, že pojedu na Slovensko, ale tam jsem se bohužel nevešel, tak jsem využil šance se rozjet tady před nadcházejícím mistrovstvím světa, kam odlítám v úterý, tak si myslím, že jsem dobře poladil. Říkal jsi, vlítnu si do díry, tam je jen takový hoblík, ne přece? No, já jsem měl trošku po chodníčku na nástupu, takže jsem trošku vyjel v ztratě. No. Tak ať se ti na mistráku daří a možná, že tě uvidíme příští rok. Nějaké jiné stáji? Přesně tak, děkuju. Díky za rozhovor. A máme tady Richarda Habermana. Dneska to vypadalo, už si se dotahoval právě za Petra Kelemena. A nakonec druhé místo, ale uhájil si soutěž Activity a Bagetteri Boulevard Prestige v měsíci září. Tak jak se do toho šli dneska? Tak hlavně jsem měl jako úkol Rybiče. Jako podržel na tom prvním místě v celkovým to. To se nepovedlo, já jsem vlastně pak ke konci musel dát svoje osobní ambice stranou a snažil jsem se ještě pomoct Rybičovi, co to šlo. Ale bohužel to nevyšlo a Keliš byl dneska fakt silnej a musím mu pogratulovat k vítězství. Ještě někam jedete, kluci? Teďka v sobotu nebo v pátek odjíždíme do Holandska, tam je nějaká 200 km klasika na kostkách. A při zpáteční cestě vezmeme v neděli Německo kryťák, takže máme takový závodní víkend před sebou. Tak v úterý se uvidíme na odvětě, díky. Jo.